Tady to bylo víc, tady to byl čtyř. Nejvíc, tady. Už! Ježišmanko. Levo no, Marky, stevo no! Dobře, Sejra, pojď! No konečně, výborně. Líp, Jirko, přesnějc. A už. Je ono. No, Míšo. No, Míšo. Ty sám. Zkus to! Proti! Marky! Můžu to zkusit rovno. A pojď, Andy, pojď s ní! Proč tam nešel? To teda nechápu. Ale to když utočí, tak ho musíš pokrývat, tady chodíš sama, utočej, ne? Tak a pojď do lajny, pojď! Pojď do lajny, pojď!
chtěl, aby faulovali. Dobře teda je. Ještě hra, ještě ale. Nenech ho otočit, Markýz. Dobře se hra. Nevadí, pojď, couvej. Sejra, zůstaň tohle zlá. Vandy, zůstáváš hrozně vyset vepředu, hraj to z prostředka. Pojď, pomozte si! Pomalu, Domčo, jenom ho nech vybláznit. Vytlač ho! Perfektně, Dominiko. Tak pojďte, každá. Výborně se jirá. Ne, že to musí být ale hrozně náročný, jako vstihnout školu, ne? Je no. Terka out. Je zde z Českých Budějovic. Jedna, sejna do kasy. Je prostoru, ale. Dobře, Domčo, výborný. A jdu, ještě. Pojď, Landy, couvej už na svý. Andy, rozebrat, před sebou ho měj. My to musíme naučit, když prohrávají, prostě, no? Aby se malinko zvedali. My pak dostanou jednoho góla od Slávie a pak je těžký je po poločasech psychicky jsou dole, že jo? No jasně, no. No je dobrý občas prohrát. Je, no. No Markýz, pojď Andy nahoru, to je perfekt. Nebojíme. Proti! Fišek! Já! Pojď ven, Domčo, ještě ven! Dobře, Andy! Pěkně sehraný! Víš, do vápna, Landáku, to musíš tlačit! Pašku, dej to! Dominiko, v klidu jenom, nech ho vytlač ho jenom. Co dej to? Jenom ho vytlač. Pašku, co to bylo? David chtěl dát góla. David chtěl dát góla, oni to písku. To snad ne. Ale už to tam měl připravený. No, už to chtěl kopnout, už jsem měl na noze.